Čau, vítejte u dalšího videa, dneska jsem tu zase já a vítejte na kanále Czech Animals. Dneska bych se chtěl prvně omluvit, že zním trošku jinak, jelikož jsem trošku nachlazený a mám rýmu, ale to ničemu nevá. Máme tady další video o krajtě tmavé, psal si o to tam, teďka nevím přesně kdo, nějaký kluk MK. Si psal o to, že chce video o krajtě tmavé, tak okej, natočím ho. Nakrmil jsem ju, dával jsem jí potkánka malýho, jinak už byl mrtvej, jo. Krajty nekrmím, tady tu krajtu vlastně nekrmím živým, protože bude moc velká, tak aby se mi něco nestalo, aby mě nezežrala, ale okej. Takže první věc o krajtě tmavé. Tak, krajta tmavá je Piton bivitatis. Je to hodně velký had, protože se dorůstá až 5 metrů. Největší zaznamenaný had vlastně v odchovu v domácnosti měl 8 metrů, ale to byl v špatných podmínkách. A teďka jdeme na krmení. Takže krmení můžete si všimnout, jo, že krmím zrovna. Chcel jsem vám to natočit, ale zapomněl jsem na to. Omlouvám se, tak když tak příště, ale krmení je naprosto lehký, stačí si koupit tady tu krajtu a krmení zase hlodavci jako u předešlého hada, takže normálně myši můžete dávat, doporučuji spíš ty mastomyši, to jsem říkal taky u krajty královské, jsou totiž s větším objemem masa. Ale blbá věc je, že jak had jednou ochutná mastomyš, tak už nebude chcet nic jinýho. Já teda krmím malým potkanem, jak jsem říkal, ale záleží zase podle velikosti hada a podle toho, jak on rozevře tlamičku. Tady si můžeme všimnout, že on rozevře tlamičku dost. A takže normálně krmíme zase savcama, odmala třeba myšima, potom potkanama, můžeme i králíkama, jak jsou velcí. Oh, tady má klacíky, to musím oddělat. A to je všecko u jídla a vrhneme se na terárium. U terárka bych vám já doporučil na délku minimálně 3 metry, jelikož ten had fakt vyroste hodně. Na výšku minimálně 1, 1,5 a na šířku 2 nebo 1,5, prostě 1,5 až 2 metry, jelikož ten had bude fakt velký a pokud se doroste vám těch 5 metrů, tak možná, že to terárko budete potřebovat ještě větší. A hlavně v terárku musí být pořádná miska s vodou. Já tady mám velkou celkem, jo, vidíte, že není malá, ona se do ní úplně perfektně stočí. A ona se hodně koupe, fakt jako hodně se koupe, tady tadle. Takže ona je v tom třeba i 3 dny v kuse, ale to vás teďka asi nezajímá. V terárku by měla být teda teplota okolo 25 stupňů a nějaký ten substrát, já tady mám teda takový, když vám to zaostřím, tak to jsou takové kousky kůry a hlína a tak, nebo hlína ne, ale prostě kousky kůry, jo, můžete si všimnout, kamínek je v tom mají nějaký, prostě všelijaký kamínky, kůra a tak. A je v tom dobře, protože tady kek má vlastně vyhřívací folii, tak jí to tady vlastně vyhřívá pěkně tu hlínu, teda tu ty štěpky nebo co to je a její tady perfektně, takže lehává tady a ještě tady, že jo, pěkně žere tu myšku. Potom budu krmit i krajtu královskou, ale to zase živou myškou, takže to točit nebudu. Ale v terárku teda má být nějaký dobrý substrát, velká miska s vodou, nějaký klacek na lození, terárko by mělo mít 3 metry na délku, 1,5 až 2 metry na šířku a 1 metr na výšku. Samozřejmě vždycky
pod terárkem nebo pod boxem, já ho mám zatím v boxu, terárko děláme, tak vždycky topná folie, a nebo vlastně nějaká žárovka, ale tenhle had to prostě rozvíje, takže spíš tu tepelnou folii a žádný dekorace a tak tam nedávejte, protože by to rozbil ten had. A tak. Takže jdeme na další věc. Teďka si můžete všimnout, že had už má potkana skoro celý v sobě, ještě mu kousek zbývá. A teďka se vrhneme ještě na rozmnožování. A rozmnožování je podobné krajtě královské. Rozeznání pohlaví je úplně stejné, takže palpování, potom sondování a ještě podle ocásku. Normálně jako předtím u samičky, vlastně když jí zmáčknete ocásek a kousek od kloaky u bříška nebo prostě kousek od kloaky dál, směr k hlavě, tak když pojedete směr ke kloace, tak vlastně se by prostě neměla u samice vyjet ta, ten hemipenis. A u samce to zase vyjede ten hemipenis. Takže zase stejně jako když u jako u samice, tak když u samce zmáčknem taky takhle u kloaky a kousek od kloaky vlastně u hlavičky blíž, tak když pojedem ke kloace, tak by měl vyjet ten hemipenis. Podle ocásku, tady už u tohohle je to takový těžší, protože samice má dlouhý ocásek, ale zase je to jako stejně, že samička má menší ocásek než ten samec a sondování je zase podle toho, že prostě sondu strčíte vlastně do té kloáky opatrně a samec by vám to jako kdyby zmáčkl tu k sondu a nepustil vás k tému hemipenisu, a samice zase to nechá a jí to zajede do kloaky vlastně. Takže, když se vlastně rozmnoží, tak doba mezi kopulací té snůšky tak je různá, třeba 2 až 4 měsíce a páří se teda obvykle v rocích samice v 5 letech a samec v 1 nebo ve 2 rocích a samičky snášejí 8 až 107 vajíček, což je jako perfektní, ale zase krajta tmavá je celkem levný had, protože vyroste moc, takže to moc lidi nekupujou. Já jsem tady k tuhle sehnal za 1000, je tu krásný albín a prodávali za 1000, tak jsme ho kupovali. A to se teďka ale netýká rozmnožování nijak. Samičku můžete teda na vajíčkách nechat do vylíhnutí, anebo je ty vajíčka vlastně oddělat od ní a nechat je vylíhnout, anebo zase po nějaké době rozříznout ten obal a oni si pak vylezou. O ne. Má tady trošku dřívka. Je to potom když tak. Tak, dobrý. Ono asi spolkne, nebo možná spolkla kousíček toho dřívka, ale jeden kousek nevadí. Vadilo by, kdyby toho spolkla víc. Možná mi teďka budete do komentáře psát, že takhle to nemám dělat, že si ho mám dát do nějakého boxu, já vím. Ale já jsem, ona vlastně nechce v tom boxu jíst, kde krmím Alču a tak. Takže vlastně ji krmím tady. Ale to je teďka jedno. Já vám řeknu ještě jednu věc u toho rozmnožování. Had už má potkana v sobě a poslední věc, co vám řeknu u rozmnožování, je, že když se narodí mláďátko, tak má 48 až 79 cm a teplota vlastně v inkubátoru nebo vlastně pro to vajíčko by mělo být minimálně 25 cm. Takže jo, poslední věc, tak to by byla ještě jedna věc taková, takové zajímavé, nebo prostě, nevím jak to mám popsat, ale jdeme na to. Poslední věc je výskyt a to je teda, že krajta tmavá má radši lesnaté
vlastně prostě lesy, tropické lesy, má ráda i bažiny, mokřady, všelijaké takové věci, které ji spojují i hodně s vodou. A vyskytuje se třeba v USA, Singapuru, nebo Nepál, Bangladeš a takovéhle věci. Ještě třeba Florida je tam. A dorůstá se teda obvykle těch 5 metrů. A jo, tohle by bylo všecko do tohohle videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Omlouvám se za můj hlas, ale prostě jsem nachlazený. Pokud jste nový, odebírejte, lajky dávejte a taky mě zveřejněte a ukazujte mě svým kamarádům. Sledujte můj Instagram Check Animals, připojte se do našeho Discordu, teda Reptile Lovers, budete mít všecko v popisku. A dobře, se mějte, přežívejte doma a čau čau. Nenávidím rýmu.